Odjeli, už jsou pryč. Nikdo tu není. Dobrý. No, tak my půjdeme taky. Odvedu ho k sobě do bytu. K sobě? No a kam jinam? Můžou tam být Němci. Což? U mě? Máte telefon? Jistě. Kliňákůr 1036. Okamžik. Ale nikdo to neveme. Když jsem tady, tak nejsem tam. Haló? Haló? Augustína Bouveta, prosím. Tady je Bouvet. On lže? To nejsem já. Co se děje? Němci, mám je teď v kvartíru. To je mi líto, dostal jsem vás asi do pěkné kaše. Nebejt vás, tak nás chytili. To je nadělení, to je nadělení. Kam já se teď jenom vrtnu,